Vešel jsem na dvůr. Obdélník přízemního okna vpravo slabě svítil. Přistoupil jsem k němu, někdo se na mne díval, pak dlouhá bílá ruka okno otevřela. Zevnitř zavanula směs vůní, květiny, prádlo, knihy. To není možné, zašeptala, zmizela a hned cvakl zámek ve dveří. Vešel jsem. To není možné, opakovala. Co, dneska? Kdo jste? Uvážila jsem, že není možné normálně jet po něm takovou dálku. Normálně jistě ne, ale přece už je to tak, paní. Sedl jsem si na gauč, ona zůstala stát, jako by dostala konečně strach a zeptala se. Řekněte mi, co se stalo roku 1556? O, to je ta otázka. Když jsem neodpovídal, řekla. Chcete kávu? Ne, paní, káva tehdy nebyla. Udělám vám tedy čaj, který byl, bude to můj čaj. Cinkala nádobím, otočena ke mně zády, svítila jen lampička stojící na rádiu, také aparát svítil a neslyšně hrál. Vy jste ještě nespala? To se přeci nedá, když se děje něco takového. Mám se vás bát, nechci. Kde spáváte? Ukázala ke dveřím vedle. Přišla se dvěma šálky, postavila je na stole, sedla si na židli proti mně. Čaj byl hořký, mám se já bát? Povězte mi něco o vaší cestě, kam a proč jedete. Vysrkl jsem rázem čaj, složil jsem se na zem její nohám a opřel se rukama o její kolena. Ucítil jsem, že stuhla, ale strpěla to. Pověděl jsem jí, kam a proč jedeme. Uctit pradět a cestou zjistit, jak by se Polákům dalo vzít klacko. Důstojný úkol pro dva muže opravdu, ale nemyslela bych, že dneska se dá jet takto. Paní, ale já nejedu jenom dneska, jedu dvojmo, to by ale už přece tušíte. Sklonil jsem hlavu do jejího klína, voněla, já, jako cizí žena. Voní ženy každá jinak. Cizí ženy nejsou ničím chráněný? Ani teď ne. Věl se mi rukama posudně. Nebrděte, řekla a půjce stala. Stáli jsme proti sobě. Přece jenom jsem už něco přečetl. Proto jsem se rozhodl nic z jejího gesta nedělal. Mlčela, hleděla ke mně, ale neviděli jsme si do očí. Pak řekla, co se stalo toho roku? Sedněte si, prosím. Sedla si na gauč a já vedle ní. Vzal jsem její ruku do své. Toho roku, paní, byl popraven Jan Špička tu nedaleko. Bylo to u Kutné hory. Měla by se ptát dál. Neptala se. Raději. Má ten čaj, co mi dala, působit k tomu či proti tomu, co teď udělám? Teď. Ale dřív, než jsem to stačil, řekla, budete mě nutit? Ano.